Jestli tohle je 5 metrů, tyjo, tak já mám 3,80 na hůlku. Když jsem mi to vysvětlila, že mlejně a pěkně netrefí. Takže na jedničku se připraví Říčany 1 a Říčany 2. Na příště 1 se připraví Říčany. Poběž! Poběž! A už hledej! K němu to vidíš! Ne! Nevadí, kluci, dobrý, pěkně, já jsem se dostal. Trojice 1. Posunej, Peťo! Posuň se, Sobičku. Spielt mit Petrovice 1. Hlídej, jo, hlídej, Luky. Hlídej. Tak dobře vyběhnutý. Pojď, pomož, tak, Mario. Fondu nemám, já vím, koho nemám. A na příště 4 se připraví Bystrec a Vyškov. Měl to přejet, jako, fakt to měl přejet, já už jsem zvládl. Tonda nám chybí, já jsem věděl, že nám chybí. Tonda? Jo. Pojďte ale už zpátky! A už se otoč! Zatím vyhraje proti Německu. Pomož Mariovi! Pomož tady Lukáše! Co? Dojedeme. On Mario z toho líznul a vypadlo mu to dopředu. Tak pojď, to je ono! Po něm! Co dělá? Do kurva, kurva! Poprav se. Bude to aspoň remízia. Bude se ještě večer. Tyjo, Max vykračuje. Maxi! Tak ještě jednu akci budeme střídat, kluci, jo? Připravte se. Jedeme, Slávka, jedeme! Jdeme pro balón! Je to 1-1. Chyťte, ano, zavděte! Zavděte! Pojďte, Pálek, to je ono, udrž ho! Chyťte ho! Ty vole, kluky. Matěj, Střídáme, jo? musíš... Peťa Boček, křídlo. Jo, Kristián Mario. Max Štěpán. A Tonda. Klíči! Matěj, musíš k němu blíž, pak teprve ho chytej. Tak ale fandíte, ne? Fandíte. Jedeme, Slávka, jedeme! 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 Slávka, jedeme! Jedeme, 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 Slávka, jedeme! Sešívaný, hej, hej, hej! Sešívaný, hej, hej, hej! Sešívaný, hej, hej, hej! Sešívaný, hej, hej, hej! Posuň! Nesmí nám utíct.
Tady na trojce hrajeme, to mělo být tamhle vzadu. Jedeme, Slávka, jedeme! Jedeme, Slávka, jedeme! Jedeme, Slávka, jedeme! Červeno-bílá! To jsou barvy naše, nakopem jim žužu a vítězství je naše. Komu se to nelíbí, ať nám žužu políbí. Hej, hej, hej! Slávě je nej! Hej, hej, hej! Slávě je nej! Červeno-bílá! Síla! Červeno-bílá! Síla! Já nejsem rodič! Jo, my tam můžeme být. Červeno-bílá! Síla! Červeno-bílá! Síla! Já červeno-bílá! Dáme slova pokřik. Červeno-bílá! Síla! Červeno-bílá! Síla! Červeno-bílá! Síla! Červeno-bílá! Síla! Jo, červeno-bílá! To jsou barvy naše! Nakopem jim žužu a vítězství je naše! Komu se to nelíbí, ať nám žužu políbí! Hej, hej, hej! Slávě je nej! Hej, hej, hej! Slávě je nej! Červeno-bílá! Síla! Červeno-bílá! Síla! Červeno-bílá! Síla! Pojď, Šímo, pojď! Síla!